Dobrý den, vítám vás na prohlídce bytu 1+1, který se nachází na ulici Mickiewiczowa 555 ve třetím nadzemním podlaží cílového domu. Při vstupu do bytu za novými vstupními dveřmi se nacházíme v chodbičce, odkud jsou potom jednotlivé vstupy do hlavního pokoje, kuchyně a hned za vstupními dveřmi se po levé straně vstupuje do koupelny, která prošla v minulosti rekonstrukcí. Je tady nová vana, nové žebřinové topení. Máme tady praktický sokl na odkládání drogerie, nové umývadlo. Dveře vedle vedou na toaletu, kde je nové WC kombi, kde veškeré odpady a přívody vody už jsou v plastu. Velkou výhodou tohoto bytu je i praktická komora, kde je přívod na automatickou pračku, případně i sušičku. A nahoru je možné udělat regály na sezónní věci. Kuchyň je čtvercového typu. Máme tady novou, krásnou, moderní kuchyňskou linku. Nový kombinovaný sporák. Dokonce je tady i obklad kolem zprováku a praktická digestoř. V kuchyni je trojdílné plastové okno s výhledem do velmi klidné a tiché lokality s možností parkování před domem nebo vedle domu. Lednice potom bude umístěna zde u zásuvky. Na podlaze zde máme PVC, stejně tak i v chodbě a v pokoji, do kterého teďka vcházíme, je plovoucí podlaha. Zde máme nové interiérové prosklené dvojdveře. Pokoj má rozměry zhruba 6 na 4 metry. Disponuje také trojdílným plastovým oknem. Na stejnou stranu je to jihovýchodní strana. V celém domě je přivedená kabelová televize PODA. Ní za zvýhodněných podmínek, co se týká přepisu elektřiny a plynu, provádíme za klienta bezplatně. Věřím, že se vám ten opravdu krásný byt bude líbit. V případě zájmu kontaktujte linku Imstaden a já se budu těšit na prohlídku s vámi. Děkuji za pozornost.